capuccio. Vidíte, jak jsem si to pěkně pobral jíst. Chci jen ty. Jsme pasko jíst. A pak si kis kále pobral jíst. Kis kis pobral jíst. Co sám testíš? Co sám? Chci jen ty. Co sám testíš? A je rocket landing. Je kam pe jsem jel? आपने एक्शन को यूज़ किया और किसी को छोड़ दिया।